let's play náhodou Five Nights at Freddy's. Sice už jsem to začal, ale to je prostě strašné. Nevadí. Jsem v první noci, teda, no v první. Začal jsem teďka hrát, včera nebo dneska, nebo dneska, protože je od dneska. No a mám 2. hodinu. Teďka mi nešlo zapnout video, protože se mi to nějak postralizovalo. Nevadí. A no, uvidíme. What the fuck? What the fuck is this? Jaký diamant? Co se prospěvuje? Oj. No nevadí. Tak. Asi musím hlídat tyhle panačky. Ta první noc je trošku lehčí, ale ta druhá noc je těžší. Já už jsem to zkoušel jednou. To je noc. To je, já nevím, tak 11:30, jak tak. A no, a tak. A dneska je pátek, tak budu natáčet horory. Asi tak nějak. Vám to řeknu i dopředu. Já nebudu ani na také let's playe, protože já nejsem zrovna tak, teda já jsem vůbec. Já budu na let's playe, takže já budu natáčet hodně let's playe. What? Kdo jsi to vzal? Aha, good. No a budu natáčet hodně let's playe a nebudu asi natáčet vůbec nějaké vlogy, protože to je trochu divné. Mě to ani nebaví. Jenom mluvit, to je úplně o ničem. Lepší je prostě... Jasné. Lepší je prostě hrát a natáčet, než blbosti říkat a tak. Úplně na prd. Dobře a... No. Je 4. hodina. No a jestli byste to nevěděli, jestli to nevíte, nebo asi víte, ale já vám to stejně řeknu. Že v té hře jde o to, abyste hlídali prostě prešel. Abyste hlídali ty panačky takovou. Takovou panačky prostě. Tady ten panaček. Jo. Prostě abyste je hlídali. No a já nevím, kde je kačedla. Kde je kačedla? Kde je kačedla? Bojím. To je dobrý den, pane. Dobré. A musíte prostě hlídat ty panačky a... Aha. What the fuck? Good. No, fuj. Dobré, poček. Dobré, a musíte hlídat ty panačky a aby prostě, když je budete hlídat, oni nikam skoro nebudou chodit. A oni si někdy se vypne kamera, jakože prostě bude černá obrazovka. Jo, 5. hodina. Je černá obrazovka a oni někde přelezou. Ale to nevadí, pak je najdete. Tady se prostě podíváte, oni to můžou být někde
Tady jo, tady v tom okně, tady, ale tady v tom okně jsou hlavně. A máte na to, máte na to prostě 6 hodin, jsem v druhé noci. Máte na to 6 hodin, protože, no 6 hodin, protože od 6 už se otevírá ten cirkus, no to je něco takového, nějaký cirkus nebo co to je. A to se otevírá v 6 hodin, no a proto to je od 12 do 6. Půlnoc až do 6. Ale já ho nemám rád. Dobré, nevadí. A myslím, že v druhé noci se bude hýbat i Freddy. No, vidíte? Už se tady už se vyply kamery. A to bude tady. Tak, no. Takže to je to. Tak. Máte to, jakože prostě je to docela lehké, ale teďka v těch první, druhé a trochu i třetí je to docela lehčí, ale od té 4. noci, tyjo, tak to ne. Tak to už jsem, jak jsem se díval, tak to už bylo určitě těžší pomoc. Tady neček. Myslím, že se bude dívat tady. To je hnusné. Ne. Prosím. Já nechci. A když se tady někdo objeví, musíte tady dveře, vidíte? No prostě musíte zavřít dveře, že uvidíte jakože. A prostě musíte zavřít dveře. No a... Já furt nevím, kde je ten kačer. Se furt někde hýbe, ale nevím. Ale nechápu, prostě to hýbe, když... Jako... Ale nechápu. Protože když to jsou roboti, kteří jsou lidí, nechápu, prostě to hýbe. Oj. Oj. A chtěl bych... Chtěl bych říct už dopředu. Vidíte? A musíte zavřít dveře. Jo? Tady vlastně to je. Tady ten se otočil, vidíte? Fuj. Druhá hodina a já už mám jenom 60%, 61%. A na všechno máte vlastně 90%. Na 12 hodin máte, teda těch 6 hodin máte vlastně 90%. Musíte si to ušetřit tu baterii. Protože to jinak je, to jinak nezvládnete, to je jinak těžší. Protože jo, tady máte ty zelené, jo prostě. A zelené čárky a to vám říká, co se všechno, to jo, dívejte se, jak to blikne, jo, tady. Vidíte? Jo, zapl jsem kameru a už to blikne. No a když zapnu světlo a přitom ještě kameru, aha, tak nic. Tady zavřít dveře takhle a tady máte toto prostě. Tady už máte, že si to rychleji vidíte. Tady budeme to vidět. A chtěl bych vám říct dopředu. Tady je. To nejde moc vidět, ale je to strašné. Chtěl bych vám říct už dopředu, že vlastně budu natočit
ty horory, ne horory, no horory, nebo něco takového. A chtěl bych se zeptat, jestli byste mi neříkali taky nějaké horory, protože nemám zrovna také dobré nápady. Takže bych chtěl, abyste mi taky psali do komentářů, jaké chcete, abych natočil horory. A no. No, můžete mi to psat do komentářů, prostě jaké horory chcete, abych natočil, jo? Že já to zvládnu všechno. No. Tak. Doufám, že jste toto je konec a doufám, že jste to video líbilo. Dejte like, pokud ne, dislike. A byl by dobrý aj odběr, aj